Hans Stallhofer byl německý mistr šermu 15. století. Narodil se v letech 1410 až 1415 a žil minimálně do roku 1482. Původ jeho dovedností v bojových uměních není znám, ale z jeho spisů je zřejmé, že měl určitou vazbu na tradici Johannese Lichtenauera, velmistra německé šermířské školy, a také na italského mistra Fiore dei Liberi. Stallhofer byl vzdělaný člověk, který se zajímal o astrologii, matematiku a onomastiku, nauku o jménech. Během své kariéry byl autorem nejméně 5 šermířských příruček a zdá se, že se živil výukou středověkých bojových umění, včetně výcviku lidí pro soudní duely a osobní souboje. Od roku 1431 do roku 1434 byl ve službách Norimberku, na příkaz rytíře Eberharda Hallera. V roce 1433 Stallhofer sloužil salzburskému knížeti arcibiskupovi Johanu II. Z Reichsbergu. Během své služby pro norimberské kupce, nebo lépe řečeno kvůli ní, byl Hans Stallhofer v roce 1434 zatčen a vyslýchán na příkaz Wilhelma von Willembach v souvislosti s procesem s norimberským šlechticem Jakobem Auerem, obviněným z vraždy jeho bratra Hanse von Willembach. Stallhofer se následně přiznal k tomu, že byl najat na únos Hanse von Willembacha a podal svědectví, že vraždu provedli jiní Auerem najatí lidé. Hans Stallhofer zůstal ve službách arcibiskupa ještě přinejmenším několik let, přičemž v letech 1437 až 1467 je Stallhofer držitelem titulu kastnera z Hohenburgu ve službách regensburských biskupů. Ve 40. letech 15. století začala Stallhoferova kariéra profesionálního šermířského mistra. Víme, že zakoupil MS Hart A558, sborník vytvořený kolem roku 1448, a možná i přispěl k jeho tvorbě. Šermířská část tohoto díla je z velké části bez textu a mohla být koncipována jako názorná pomůcka pro použití při výuce. Kromě těchto ilustrací rukopis obsahuje také pojednání o magii jmen a válečnou knihu, která je pravděpodobně opisem Blefortis od Konráda Keislera. Ačkoliv se v rukopisu objevuje značka majitele Stallhofera, míra jeho zapojení do jeho vzniku je nejasná. Obsahuje mnoho děl jiných autorů a vykazuje známky práce více písařů a více autorů. Je možné, že rukopis zakoupil až po jeho dokončení a použil jej jako základ pro své pozdější učení. Mezi šlechtickými klienty, kterými Stallhofer v tomto období sloužil, byl nejvýznamnější Rock Königsegu z jižního Německa a někdy mezi lety 1446 a 1459 pro tento rod vytvořil manuskript MS 1917-3. Toto dílo zobrazuje soudní souboj, který svádí Leutold von Königsegg a výcvik, který mu Stallhofer poskytl v rámci přípravy. Ale zdá se, že k tomuto souboji ve skutečnosti nikdy nedošlo. Později, v 50. letech 15. století, se Hans Stallhofer objevuje v bavorské obci Emmerkingen, kde byl najat na výcvik bratrů Davida a Bupelina von Stein. Pro ně také vytvořil MS 78A15 značně rozšířenou verzi rukopisu Königsegu. V roce 1459 Stallhofer nechal vytvořit MS Tod 292, novou osobní šermířskou příručku, vytvořenou podle stejného vzoru jako dílo z roku 1448, ale rozšířenou o další obsah. Zdá se, že ve výuce šermu pokračoval po celá 60. léta 15. století a v roce 1467 vytvořil svůj poslední rukopis Codex Icon 394a pro dalšího ze svých šlechtických klientů Eberharda V. von Württemberg, hraběte z Württembergu Urachu, který se později stal Eberhardem I., když bylo sjednocené Württembersko v roce 1495 povýšeno na vévodství. Bylo to jeho nejrozsáhlejší dílo a hrabě za hotové dílo zaplatil 10 guldenů a množství žita a ovsa. I když je o Stallhoferově životě známo jen několik faktů, nezastavili to některé autory před spekulacemi o jeho životě. Například přítomnost lva svatého Marka v Stallhoferově erbu z roku 1459 dala podnět ke spekulacím, že mohl být jedním z prvních nebo dokonce zakládajících členů
frankfurtského šermířského cechu Marxbruder, ačkoliv o jeho existenci před rokem 1474 neexistují žádné záznamy. Kromě toho se hodně spekuluje o tom, že Talhoferovo jméno se neobjevuje v seznamu členů Lichtenhova spolku v díle Pauluse Kahla. Dle některých autorů to svědčí o rivalitě nebo zlé vůli mezi oběma současníky. Pravděpodobnější však je, že Talhofer se prostě nezúčastnil žádného podniku, kvůli němuž byl spolek organizován. S Talhoferem někteří autoři spojí i různé jinak neidentifikovatelné mistry šermu jménem Hans. V záznamech města Curychu z roku 1454 se uvádí, že jistý mistr, někteří autoři předpokládají, že to byl Hans Talhofer, byl pověřen výukou šermu a rozhodováním soudních soubojů. V záznamu se dále uvádí, že mezi jeho žáky vypukl boj, který musel být řešen před městskou radou, což mělo za následek různé pokuty. V roce 1455 si Majot Coukwell najel mistra jménem Hans, aby ho vycvičil na souboj s Jakutinem Plouvierem ve Valenciene. Pokud to byl Talhofer, jeho výcvik nebyl příliš užitečný, protože Coukwell souboj prohrál a brutálním způsobem zemřel. Talhoferovy spisy zahrnují široký sortiment zbraní používaných v soudních duelech, ale také zápas či šerm na koni. Navzdory zjevné péči a detailům, které byly věnovány výtvarnému zpracování, mají rukopisy zpravidla jen několik slov z popisky na každé stránce. A v mnoha případech vůbec žádné. Nejenže Talhofer za svého života vytvořil nejméně 5 různých pojednání o šermu, ale jeho spisy byly od jejich vzniku často reprodukovány, a to tak, že existují ve více než tuctu rukopisů vytvořených v 15. až 19. století, včetně překladu do angličtiny a francouzštiny. V Čechách spopularizoval osobu a dílo Hanse Talhofera šermířský mistr a setník zemské obrany a člen brněnského sokola Gustav Herxel mladší, jenž na přelomu 19. a 20. století publikoval Talhoferovy šermířské příručky. Tímto končí dnešní podcast o životě a díle šermířského mistra Hanse Talhofera. Jeho šermířské knihy patří k těm nejznámějším. Pokud máte nějaké otázky nebo náměty na zajímavá témata, budu rád, pokud se s nimi podělíte v komentářích níže. Naslyšenou někdy příště.